Nebo nám to ujede vážně, no ta. Tak honem honem zaplatit a půjdeme. Kluci, počkejte, vy to ještě budete znát zítra, ne? Tak to mi ostnu, ale mají platit rodiče, ale aspoň vám učeci na spart, tak samozřejmě. To promiňte. Ne, bez sportáka. No, to jsem myslel. Nezapomeň, v neděli musíš jít s tátou na hokej, jo? Jo, Ostrava prohraje. Ježiši, kam jste dali ty kufry? Proboha, kam jste je dali?